Ono to bylo na, začátku na základě nějakého příspěvku, nějakého úředníka z Prahy 14, myslím, který neměl asi dobré informace, takže celkově to, co dneska proběhlo těma médiama teď ten týden, tak byl podle mě trošku hoax a, a, není to úplně pravda. Já jsem prosadil osobně zahnutí ano na zastupitelstvu na jaře, když to bylo poprvé vlastně v médiích ta vlna, že než se to začne projednávat, tak si pan náměstek Hřib musí sehnat souhlas okolních městských částí. A já, co vím dobře, tak třeba Praha 2 s tím zásadně zatím nesouhlasí. Třeba kvůli ulici Ječná, která už dneska je přetížená. Já si myslím, že je potřeba nejdřív vést tu diskuzi s těmi okolními městskými částmi. Není možné izolovaně zavřít jenom pár ulic na Praze 1, protože by to způsobilo kolaps v těch okolních ulicích. Tedy toto je promyšleno. Vy jste ve vedení Prahy, no, si... to znamená, budete se těmito poznámkami zabývat. No, musíme s tím zabývat. Uděláte a... to dřív, než to vyřešíte? Ne, tak to rozhodnutí, pokud nemá způsobit neočekávané problémy, tak musí fakt promyšleno. Jo. Zní to možná jako fráze, ale tady v tom případě dvojnásobně. A právě teď jsou vlastně, co říká kolega, není možné, aby nebyla celková schoda s ostatními městskými částmi, protože pak by mohly ostatní městské části se rozhodnout, že někde zavednou s poplatní průjezd určitou silnicí a to bychom se rozložili jako město na jednotlivé městské části, které si budou sami ovlivňovat způsob dopravní politiky. Jo. A to může takhle fungovat. Takže jedna z věcí. Za první, analýza, za druhé, co tomu říkají ostatní městské části, za třetí, v jakém rozsahu by to vůbec mělo být, jak by to, podle jakého zákona by to vůbec mělo být, protože otázka první, která tu vystává, jestli to vůbec je legálně možné. Jo? Jako je to určitá varianta udělat to podle jako místní poplatek. Někdo tvrdí, že to musí být míto, ale to nezná česká legislativa. Takže poplatek za věc, to, to, je, je to, oficiální ano, Dobře, je to opravdu k debatě. Ta koalice se tomu teď musí věnovat. Předpokládám, že říje, listopad, prosinec bude období, kdy to budeme velmi intenzivně debatovat. Musíme zdůraznit s opozicí, protože pokud nebude elementární schoda, pak se zavede něco, co nebude fungovat a co třeba příští městská rada po příští komunální volbách zruší. Umíte si představit, že od ledna cokoliv takového vznikne? No to už se Absolut, Absolutně ne. A do dneška vlastně ani pan náměstek Hřib neřekl, jak by to reálně mělo fungovat, protože si představte, že by tam muselo být desítky, možná stovky výjimek v té, v té lokalitě. Máte nemocnice, hotely, podnikatele, jezdí tam zásobování. A představte si, že dneska Praha není schopná vymáhat pokuty za parkování a neumí se představit, jak by, jak by vymáhala tento poplatek. A ještě mi řekněte, ideově byste byl pro, byli vy ano pro? Zvednete my... pro takovou věc ruku? Ne, hnutí ano má v tuhle chvíli usnesení kraje uh, Prahy, že s tím nesouhlasíme, dokud nebude okončen, dokončen minimálně vnitřní okruh, protože Smetanovo nábřeží, které by mělo být tím postiženo, je dneska jedinou trasou ze severa na jich, pokud máme rozkopanou nebo zacpanou magistrálu a vlastně není, není možná jiná objízdná trasa, takže my jsme v tuto chvíli proti. Pánové, děkuji za tuto debatu.